Počkej, nechceš se náhodou dát ten papír do papíru? Co? A ten obal od sušenek patří do toho černého koše? A ta pak tady patří do toho plastu. Počkej, co kdyby si nás světlo, šetříme přes energii. A začneme šetřit i vodou, za tím pěkně řekl. A nezapomeň oddělit líčko od lahve, děláme to pro dobrou věc.